Tak dneska vařím játrový knedličky lidi. Máme tady hotovou směs. Tady je polívka vycezená. Tady je polívka, co se vaří. Namočím lžičku, udělám knedlíček, dám do polívky. Dívejte se, udělám další, dám do polívky. Udělám další, dám do polívky. A můžeme se podívat, už to vypadá, že se to vaří lidi. Už to za chvilku bude uvařený ten knedlíček. Jo, vidíte? Vidíte? A udělám další, já dám větší, aby byly dobrý. Jo, dívejte se, takhle naberete, ponoříte lžičku a děláte. Vůbec se nezamažete, jo lidi, vůbec se nezamažete, je to pohoda, jo, a je to dobře, tak, jo, vidíte to tak. No a my se na to můžeme znovu podívat, teď vám ho ukážu. Takže takhle vypadá můj játrový knedlíček. Takže lidičky, já se s váma loučím, dívejte se, hodím ho tam, mějte se krásně a já jdu na Twitch.